Čau, my jsme Cold Cold Nights a tohle je Wombat Session 2022. Písnička z naší nový desky. Fun fact, tato písnička je o tom, když jsem jednou upadl na kole, když jsem byl na Erasmu a cítil jsem se hrozně zranitelně a osamělé v tu chvíli a cestou jsem taky upadl na kole, když pršelo. Další písnička je taky z nový desky. Taking lots of photographs to
There's faces and people in my head, and now I lost almost all of them because of them fucking cheap portraits. I think I finally understand what you've been going through when you move. Yeah.
until I realize what I wanted someday, sometime ago. We had chosen this road, the little city small. It's hard to criticize it, cause I don't regret anything we've done. But I don't want this no more, I can't stand this no more. I don't want this no more, it's high time for us to think again. Oh, when I let you wear some of my shirts, but I'll secretly wish you were someone else, someone else. Happens that I choose to go through your neighborhood, even though it's not on the way, just to make sure you're okay. And then I realize I'm not supposed to do this no more. There's still so many things I haven't done for you. I wish I bought you flowers twice a week. We could have gone to the movies, return home at 4 a.m. after two bottles of wine and with your hand in mine. Oh, when I let you wear some of my shirts, but I'll see. Stuff
any part of cause it took 4 months. Could be in your thrill, taking turns choosing the trail. Now I know we can do anything. Yes, I'm sure we can be anything. But I swear I never felt so much fright when waves crashed overboard at night.
Čau, já jsem Bára a tohle je kapela Cold Cold Nights. Čau, Parto. Jak se vám hrálo? Ahoj. Dobře. A býváte vždycky také spocený, což teda jakoby dávám kredit Kubovi, protože chtěla bych se zeptala. Já většinou, jo. Já občas i víc teda. Jako mohli jsme to tady víc podusit, jo. OK, dobře. No, myslím si, že není úplně nutný vás nějakým způsobem jako představovat, nicméně anyway jsem si vás trochu googlila, protože jsem si říkala, na co se vás budu ptat. Jenom fun fact, když si vygooglíte Cold Cold Nights, tak první, co tam vyjede, je předpověď počasí. Tak jenom, že nás opravdu jakoby čekají studený večery teďka, tak brace yourself. Nicméně zakončím tady ten svůj ostrov vtip. Říkali jste o tom, jako říkali jste, že jste hráli nějaký věci z nový desky, tak mě jenom zajímá, co to je za desku, jaký jsou témata a jestli nám něco řeknete. Tak v momentě nahrávání tohoto rozhovoru ta deska ještě nevyšla, ale v momentě vydání té live session, tak doufám, že už bude venku i ta deska. Což znamená? Kdyby měla vyjít asi? Na konci října. Hustý. Tak to za chvilku už. Což je za chvilku. Dál o tom může třeba něco říct Štěpán. Ty tomu děláš zvuk, co jsem pochopila. No, jo. Potřeba bych trochu konkretizovat otázku. Já nevím, třeba mě zajímá, jakoby, jaký témata v té desce třeba řešíte, nebo čemu se věnujete a zároveň přece jenom je to jako od roku 2017 docela dlouhá doba, tak třeba jak dlouho jste jako vůbec pracovali na těch písničkách a jak dlouho už třeba nějakým způsobem jako zpracováváte, dáváte nějakým způsobem dohromady? Nějaký základy těch písniček jsme víceméně začali dělat už hned po tom, co jsme vydali tu první desku, nebo vlastně už jako v průběhu doby vydávání té první desky. A jako tematicky, tomu bych asi poprosil se vyjádřit, ne, ale tak nějak jako technicky jsme strávili víceméně tu celou dobu tím, že jsme se zdokonalovali v tom procesu nahrávání, nebo jako prostě jak se to dělá, že jsme víceméně se nakonec rozhodli, že si to uděláme sami tu desku a tak nějak jsme se to během toho dost všichni učili. Mhm. OK. No a tím, že já jsem tak nějak přemýšlela nad tím, jak vlastně dlouho spolu hrajete a ono to jakoby za nedlouho bude třeba 10 let, což je fakt hustý na to, že jste vlastně furt jakoby dost mladí lidi, tak mě by zajímalo třeba, jak vy osobně vnímáte ten jakoby nějaký vývoj vaší kapely i to, že vy jste vlastně začali nebo měli jste třeba nějaký písničky už ready v momentě, kdy jste vydávali tu předchozí desku, tak jestli jsou pro vás třeba ty věci furt ještě jako aktuální po nějaký době a podobně, jaký vy třeba osobně vnímáte ten vývoj v té kapele. Jako my vlastně je docela fajn, když člověk hraje dlouho, že má hodně písniček, že jo? Mm-hmm. A že můžeš prostě hrát zrovna to, na co je dobrá nálada. Jakože a hlavně vlastně začala ta kapela, takže Jakub měl vlastní písničky, takže ty jsou vlastně nějaký, my jsme pak dělali třeba jiný písničky, teď děláme zase třeba trošku jiný písničky, a takže je, takové, je to fajn, že já třeba co na to mám rád, tak je jako nějaká jako různorodost. Jako, teda jako jasný v nějakém rámci, že jo, co zvládnem, ale... Myslím si, že ta nová deska bude rozhodně žánrově trošku pestřejší, nebo že tam jsou takový písničky i některý z toho starého střihu, třeba s podobnou strukturou a tak, ale některý mají mít zase takovou klasičtější formu s refrénama a některý budou zase trochu víc elektronický a tak, takže jsme se snažili, i vlastně možná k té otázce, že nás to pořád baví, protože tam ty písničky alespoň přijdou poměrně rozdílný, takže když máme chuť na tohle, dáme si tohle, když máme chuť na rock. A to je to vlastně vtipný, protože já jsem nějaký ty songy ještě ani neslyšel vlastně, co bylo na té desce v říjnu, takže já se vlastně taky těším. Co to vlastně bude? Docela výrazný rozdíl oproti té první desce, že to jsme vlastně jako celou dělali ve studiu s tím, že už jsme jako věděli, jak to má co znít, nicméně.
teda ještě jako... A jakože ta minimální struktura všech písniček byla prostě jako připravená a tady tu desku jsme jako dělali s tím, že se nám líbí třeba tady ty tři akordy a pak se na tom vlastně postavilo jako něco, co právě možná teda... A teď jsem vám to všechno posílal. Možná si to spadlo nepustil, do... Asi to spadlo do spamu. Jako já jsem to s tou Moimon ještě jako neslyšel teda. Dobře. Tak ještě uvidíme, jak to dopadne. No ale ještě takový fun fact na závěr tady té otázky, že nejstarší písnička, co na té desce bude, je 7 let stará. Nebo možná je 8 teďka už. Takže vlastně starší než ta první deska. To bude všechno, na co se nedostalo. Super. Tak zase nejvíc těšíme. Jsem hodně zvědavá. Kdo budete mít třest? Podívám se do mobilu, abych neřekl nějakou blbost. Kasárna to... 24. listopadu. Sty, no tak to je super. Tak to si myslím, že i... myslím, že 23. listopadu. Ve středu to je, ne? V úterý je Brno, ve středu je Praha. V úterý 22. listopadu Kabinet Mus. Brně. Super. 23. Kasárna Karlín. Super. No a zároveň, když jsme u toho hraní, tak vy jste předevčírem nebo včera jste hrál v Bratislavě, ne? Tak to je docela jakoby daleká cesta, tak mě zajímá, co si jako dohromady pouštíte jako kapela. A co vás jako obecně baví za projekty? Třeba teďka, co byste doporučili lidem, co se na to koukají? Co baví prostě týky a týky z Cold Cold Night? Já bych rozhodně rád doporučil si pustit Dark Side of the Moon, když se vám trošku rozbíjí motorek kazeťáku do dárce, protože to vokální solo v té písničce Great Gig in the Sky je fakt, když se neustále zpomaluje a zrychluje, tak to byl pro mě jeden z emocionálně nejsilnějších zážitků. Normálně u té písničky mám furt husí kůži a chce se mi z toho strašně brečet, jak je to krásný, ale teď, jak to bylo strašně legrační, tak jsem se zároveň smál a zároveň strašně brečel. Že se mi v hlavě hrálo, jako jak to zní normálně, ale zároveň jsem slyšel, jak to znělo úplně strašně. No. Myslím, že to je vždycky tak, že nám hraje to, co zrovna najdeme za kazety v autě a okay. Tentokrát to byly spíš jako Pink Floydi a Bob Dylan, který jediný fungovali skoro dobře. To je dobrý. Tak možná proto máte i tu takovou jako country písničku, ne? Tak jo, děkujem vám moc, že jste přišli. Máme z toho hroznou radost a doufám, že se třeba někdy zase uvidíme ještě. Děkujeme za pozvání. Máte to moc hezký. Děkujeme, to ještě po druhý. Pořád hezký. Snažíme se.